Vánoce. Můj. Já to mojí mám přeci. Jo, ale tak můj ne. Na to vidím, ale pamatuju si, že jsme snímovali včera. Tak já to nebudu zapírat. Juhu. Juhu. Hele, už tam je ten zmrt. Čáš. On teď ten z papíru zajedne, že je. Možná bych pomoct. Ale to je jenom tady dole. Ale já bych tomu ven. Můžeš. To nebyl žádný účes. Ale já se nesměl ten šulík.